Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase válečný zpravodaj Milan Zadělák. Milane, vítej. Jsem rád, že se tady setkáváme přímo ve studiu, je to vždycky lepší. No a doufám, že se ti povídání u nás na Svobodném rádiu bude líbit. Ano, já také děkuji za pozvání a přeji krásný podvečer všem posluchačům Svobodného rádia a tobě děkuji za pozvání. Nemáš za co, my děkujeme tobě, že jsi vážil cestu. Vladimíre, já celou dobu marně přemýšlím, o čem my si dnes budeme povídat, protože nikde se nic neděje, nikde není žádná pořádná válka, všechno je v pořádku, demokracie skvétá, ekonomika skvétá, lidé se mají čím dál líp. O čem my si dnes budeme povídat? No tak já se tě zeptám hned na první otázku, o čem budeme povídat. Ty jsi někdy slyšel v posledních několika letech, v podstatě od roku 2014, ano, od naší vlády slovo mír? Já mám takový dojem, že toto slovo si naše vláda ze slovníku vyškrtla a nahradila ho slovou válka, válka, válka. Teď poslouchej, nebo víš, co říkal pan náš premiér Fiala, ano, že jsme ve válce s Ruskou federací. Milane, ty jsi válečný zpravodaj. Mm-hmm. Ty jsi někde zaregistroval, že by nám Rusko vyhlásilo válku, nebo my jemu? No vidím, to je že... to, o čem si budeš povídat. Tak? Vidím, že jsi správně pochopil můj sarkazmus na úvod. Je pravda, že slovo mír jsem za posledních 10 let, ano, zaslechl. Určitě ano, nevzpomínám si, kdy a kde to bylo, ale nemohu říct, že bych ho vůbec neslyšel. Ale v poslední době mi připadá, že slovo mír je jakési sprosté slovo. Já mám někdy pocit, že jsem přiletěl z nějaké jiné planety a přistál jsem na jiné planetě, protože já jsem nedávno, myslím, že to bylo přímo minulý víkend, poslouchal partii Terezy Tománkové, která mluvila o té... Ty perverzo. Poslouchal jsem tu partii, přiznávám, ale nakonec proč ne? Člověk musí mít přehled, že musí znát názory ze všech stran. A tam paní moderátorka uvedla, mluvila o té demonstraci, myslím o té první, ne o té druhé. 3.9. Tam, ano, tam milion chvilek, milion ukrajinských vlajek, milion ukrajinských podobně. Jo, všichni víme, o co tam šlo, to o tom hovořit nechci. Ona hovořila o té první demonstraci a říkala, že tam byly tak hrozné názory lidí, které hraničily až s trestně právním jednáním. Například vystoupení České republiky z NATO, vystoupení České republiky z Evropské unie a dokonce tam byly slyšet i hlasy, které volali po míru, volání po míru, tak hrozné věci. No já si říkám, volání po míru je něco špatného. Na té planetě, kde jsem žil do teďka, tak tam mír byl naprosto v pořádku a volání po míru tam bylo oceňováno, dokonce tam rozdávali Nobelovy ceny za mír, vyznamenání za mír. A najednou je mír něco zavržení hodného, volání po míru. Tak já vůbec teď nevím, Vladimíre, co si o tom mám myslet. Co si o tom myslíš ty, že mír je teď v podstatě jakoby sprosté slovo? Kdo chce mír, kdo dnes volá po míru, a tím myslím mír na Ukrajině, tak vlastně je označován za proruského švába a podobně. Jo? Já nechápu to. Ano, ano. Nebo chápu, ale nechci to chápat. Já ti to vysvětlím velice jednoduše. Děkuji. Když nastoupil Barack Obama do svého úřadu v prvním volebním období, tak za 5 měsíců vyvolal 2 další války Spojených států, ano, s cizími zeměmi. A za to dostal od Helsinského mírového výboru Nobelovu cenu za mír. Tímto aktem pro mě tato Nobelova cena za mír je označení Nobelovy ceny, která nemá s Nobelovou cenou vůbec nic společného, pro válečný štváče. A myslíš, že by nebylo od věci, kdyby vznikla nějaká Nobelova cena za válku? No, váleční štváči, nejlepší váleční štváči by byli odměňováni. Ale teď už se to v podstatě děje, že jo? Barack Obama řval pořád o míru a přitom rozpoutal 7, celkem za těch 10 let, 7 nových válek. Na druhou stranu Donald Trump prohlásil, že za dobu jeho funkčního období nebude žádná další válka Spojených států v zahraničí a taky nebyla. Ano, to je proto musel odejít.
Ano, to je pravda. Takže tady máme jasně vidět, že pan George Orwell byl tedy velký vizionář, když to napsal v roce 1947, tuto knížku z 1984, ale byl velice, velice mírný. Protože dneska podle našeho establishmentu dokonce zaznělo, že je urážející, že tito dezoláti a proruští trolové a šváby, tohle ty trolové, to prohlásil pan premiér, ano, si dovolují nosit českou vlajku. To jsme si dovolili moc mít českou vlajku, že? A dokonce v těch diskuzích se píše, že každý, kdo si dá do profilu českou vlajku, takže je v podstatě proruský šváb. Já tomu přestávám porozumět ten svět. A zase, William Shakespeare v 16. století napsal Hamleta, mimo jiné. A v jedné té scéně Hamlet prohlásil: doba vymknutá z kloubů šílí. A já si na to vzpomínám v současné době stále častěji. Tak mě napadá v této souvislosti, když si dáš na svůj, dejme tomu, facebookový profil českou vlajku, tak seš označován za proruského švába, trola a podobně. Ano. Ale to jsi tam ještě nedal ruskou vlajku, to jsi tam dal českou. Ano. No dobře, ale teď mi řekni, když si tam dáš ukrajinskou vlajku, což se děje naprosto běžně, to vidíme každý den, tak jsi pro ukrajinský šváb? Asi jo, jenomže to se dneska nosí. Milan, nepřipomíná... To byl další můj sarkazmus. Nepřipomíná ti to dobu dávno minulou, já jsem ji taky nezažil, já pamatuju hodně, kdy se museli povinně věšet na státní budovy takové ty vošklivé vlajky, kterou dneska používá třeba Azov a ukrajinská armáda. Ano. Takový ty červený s tím bílým kruhem v horsetku. Ano, ano, ano. A tam byla nějaká ta hruna, taková jakási. A dneska to běžně mají na tancích a mě, že to mají vytetovaný. Tak nepřipomíná ti to stejnou dobu, když se teď třeba na Národním muzeu věší ukrajinská vlajka? Já to nevnímám jako podporu Ukrajině, ale spíš jako podporu války. A to je to, o čem bych chtěl s tebou promluvit, nebo tady na vlnách Svobodného rádia promluvit, protože mně chybí v celé té situaci jakési světlo na konci tunelu. Já nevidím vůbec žádnou snahu o mírová jednání. Já chápu, že politikům se lehce podporuje ta válka, ale možná jsem přecitlivý zrovna tohleto téma, protože jsem v té válce několikrát byl, viděl jsem mrtví lidi, mrtví civilisti, viděl jsem střílení, umírat lidi. Děti. Takže, no, děti jsem přímo neviděl umírat, ale viděl jsem umírat civilní lidi a ty obrázky jsem samozřejmě viděl také. Já jsem ty mrtví lidi musel kolikrát překračovat a tak dále. Ono, jedna věc je, že někdo střílí, a druhá věc je to nepohodlí, který z těch filmových materiálů nemůžeš jako divák vidět. Necítíš tu zimu, necítíš ten smrad, nejseš v tom stresu, neslyšíš v dálce ty výbuchy. Nesedíš ve sklepě celý dny. Přesně tak. I když bydlíš v hotelu, není tam teplo, není tam voda, je to, no to obrovský, nás čeká za chvilku tady obrovský taky... diskomfort, no nestrašně, už jsem takhle vyděšený. Takže ti lidé, kteří podporují tu válku, tak na jednu stranu chápu, že podporují něco o něčem, o čem v podstatě nic nevědí. Jo? Ale za mě je podpora jakékoliv války špatně. Já jsem pro mír a je to možná tím, že jsem to viděl. Ono, kdyby náš pan premiér, místo toho, abych se procházel po Kyjevě a viděl jeden rozbořený starý dům, šel podívat opravdu do války, jak ta válka opravdu vypadá, jak vypadá zvuk války, když lidi utíkají, křičí po ulici. Jsou tam si, že výbuchy, střelba. Cítím v některých případech i, já to řeknu na rovinu, smrad z mrtvol. Protože když jsme se třeba vraceli z Doněcka v roce 2016, tak tam bylo opravdu hodně mrtvol a za nějaký čas tím mrtvolným smradem, aby řekl, načichneš. Ano, cítili ano. jsme to ze sebe z obleků, v noci, ve dne, v hotelu, v posteli, všude. A když už jsme byli na cestě zpátky, to bylo z Kyjeva, jsme letěli do Prahy, tak já jsem říkal kolegovi Karlosovi, ty poslouchej, já pořád cítím ze sebe ty mrtvoly, ten smrad, a on mi říká, to je psychický, to je v pohodě, to přejde, to je prostě, to máš prostě v hlavě jenom. A říkám, no, možná máš pravdu. Těsně předtím, když jsme přistáli v Praze, tak mi povídá, hele,
Člověče, já to cítím taky. Říkám, vidíš, že to není psychický, že to opravdu je cítit. A opravdu jsem to cítil ještě doma v Praze potom. Milane, co je ale nejstrašnější na tomto konfliktu a vůbec na jakémkoliv konfliktu všude na světě, protože já osobně jsem proti jakékoliv válce na světě. Ano, já taky. Takže máme naprosto jednostranné informace. My nemáme, oficiálně teda, my nemáme informace o tom, z druhé strany, aby si člověk mohl opravdu udělat obrázek, neskreslený obrázek. Ano, já tě na vteřinku přeruším, omlouvám se, než začala válka na Ukrajině, tak na naší televizi normálně byla Russia Today a ano, ruské vysílání, kdo chtěl, mohl si to pustit. Začala válka a toto vysílání, nebo tato stanice, nebo tato frekvence byla nahrazena ukrajinským vysíláním. Takže vlastně už poslední zdroj, který z Ruska byl, vlastně je pro nás nepřístupný a pokud nemáš výkonný internet, VPNku a podobně, tak se vlastně nic nedozvíš. No, to máš pravdu, no, tam, ano, VPNku, je to pravda. Tu VPNku potřebuješ jenom na to, aby si se podíval na některé naše weby, které pan Rakuša nechal vypnout, nebo pan Fiala, že to je na hraně. Ale proč já to pro tom mluvím, Milane? Ty, když tam jezdíš poměrně často, ano, tak mi neříkej, že jsi tam neudělal nějaké známé, nějaké lidi, které, se kterými jsi ve styku. Udělal několik, ano. Tak není možné, a teďka řeknu jednu takovou říšnou myšlenku a nemlaď mi do hlavy. Povídej, já se budu držet zpátky. Jo. Nebylo by možné, abych si zavolal o přestávce do toho Ruska. Ano. A nesprostředkoval nám někoho, kdo tam žije, normálního, obyčejného člověka, se kterým ty se znáš, aby on nám řekl, jak to tam vidí, jak si tam žije, jak se tam žije. Myslíš přímo do Ruské federace? Třeba na Krym. Mě by zajímalo třeba otázka, jak je to s tím, já jsem se nikde nedočetl. Jo, já jsem se dočetl ten na ruských webech, že už to tam funguje nějak, ale já bych to chtěl slyšet od očitého svědka. A já si myslím, že naši posluchači by to asi přivítali taky. Myslíš, že by to bylo možné? No nejenom, že tě nebudu asi být do hlavy, ale dokonce si mi vnukl takovou myšlenku, o které já už jsem, přiznám se, dnes i včera přemýšlel. Samozřejmě, že tam znám lidi, mám tam kontakty a já bych mohl zavolat jedné kamarádce, kterou tam mám právě na Krymu, jmenuje se Julia, a o které vím, proto mě napadla, protože vím, že nás tam poslouchá i napříč údajným blokacím zákazům a tak dále, tak vím, že nás poslouchá a já ji zkusím zavolat, protože mě napadla zrovna ona, protože tato žena, které dlužím, vděčím za mnohé, v den, kdy tam vypukla válka 24. února, tak mě byl okamžitě zrušen let ze Simferopolu do Moskvy, protože já jsem v té chvíli byl v Sevastopolu, když vypukla válka a já jsem se v podstatě neměl jak dostat domů, protože jsem neměl žádnou jinou náhradní dopravu, let byl okamžitě zrušený, že jo, bezletová zóna a druhý den mi letělo poslední možný letadlo z Moskvy do Prahy. Další letadlo už prostě neletělo. Neletělo, ano. Takže jsem obvolával, volal jsem různě známým, pokrymoval jsem do České republiky, jestli tady nikdo někoho náhodou nemá na Krymu s autem. A tady ta žena, která mě v podstatě neznala v tu dobu, jsme se znali opravdu v řádu hodin jenom, tak ta mi nabídla, že mě svým autem dostane do bezpečí. Počkej, ale to se, ale tenkrát na ten most ty Ukrajinci stříleli, ne? Ano, ano, a to byla vlastně jediná cesta z toho Krymu. A ona to riskla, takhle riskantní cestu, opravdu mě svým autem převezla přes celý Krym, přes ten krymský most, oni říkají kerčský most. Kerčský most, ano, ano. Kde jsme byli úplně sami a na vlastní nebezpečí, protože vojáci, kteří tam střežili ten most, nás důrazně varovali, že to teda není úplně bezpečná věc. A ona mi řekla, co mám s tebou dělat. A jeli jsme. A převezla mě opravdu svým autem přes ten kerčský most. A jeli jsme celý den, celou noc, kde mě dopravila do Krasnodaru. Tam jsme dojeli v noci. Já jsem už neměl finanční prostředky, tam nebyla možnost si vyměnit. Takže mi koupila lístek na autobus, posadila mě do autobusu se slovy. Okolo půlnoci, když všechno dobře dopadne, bys měl být v Moskvě a ráno stihneš to letadlo. Já jsem se jí ptal, proč to děláš pro mě? My se v podstatě moc neznáme. A ona říká, a co mám s tebou dělat? Odpovídám jí. No můžeš mě tady vysadit někde tady na rohu a jet prostě domů.
A ona mě ozbrojila svojí odpovědí, kdy řekla, a kdybych já byla u vás v Česku v téhle situaci, ty bys mě nechal tady na ulici? Jasný. No, nenechal, že jo? No, jistě, a v tu chvíli jsem pochopil, proč to vlastně dělá. Později jsem se dozvěděl, že to je vlastně záchranářka tamního Červeného kříže, že ona má jakousi průpravu pro tyto situace. Dokonce vím, že jezdí na hranice s Ukrajinou teďka do Chersonské oblasti, kde pomáhá uprchlíkům, kteří utíkají z Chersonu směrem na Krym. Tam je nebezpečné, k tomu se dostaneme. Je to zrovna 14 dní, co mám informace, že tam byla pomáhat nějakým uprchlíkům do té Chersonské oblasti, kde jim vezla jídlo, vodu, dokonce vím, že nějaké uprchlíky i vezla, ubytovala je u sebe, postarala se o ně, takže má takové to charitativní samaritánské zaměření. Samaritánka, ano, přesně tak. Takže já jí vděčím za mnohé, protože nebýt jí a její ochoty, tak bych na tom Krymu byl možná ještě dneska. Takže no, ano, máš pravdu. Zkusíme o přestávce, zkusíme to domluvit, ano. Tedy, vážení posluchači, nevíme, jestli to vyjde, je to přece jenom daleko. A je tady embargo, ale každopádně se o to Milan pokusí, no a já bych byl rád, kdyby to vyšlo. Vím, že nás poslouchá pravidelně. Tak to by bylo ideální, protože byste byli první posluchači v České republice, kteří byste měli nesprostředkované přímé svědectví o tom, co se tam děje přímo z toho Krymu. No a jelikož vím, že nás poslouchá, tak pokud nás poslouchá, tak i o to můžeme požádat. Tak požádejte hned. Julia, privět. Jak vás možno, pozvani nám za jeden čas, jak budeš chočet. Spasíba. Já už jsem jí to řekl. Takže možná, že nám za jeden čas, za hodinu zavolá. Ty jsi teď zmínil té chersonské oblasti, oni tam teďka Rusové evakuují vojsko, protože Ukrajinci, tam je ta Kachnovská přehrada. Ano. A já jsem se dočetl, že tam je ostřelovaná, že to chtějí prorazit, což by zaplavilo celý ten Cherson, bylo by tam spoustu mrtvejch. Máš nějaké informace o tom, jestli se daří těm obráncům tu přehradu udržovat, aby neprorazili? Tady nejdříve si musíme upřesnit názov slovy, kde je obránce. V tomto případě. No, obránce jsou ruští vojáci, protože ty to brání. Nám se totiž podává, že obránce jsou ukrajinská armáda, že prostě brání Rusku, Rusko se brání Ukrajině a vlastně do jisté míry na zničení té přehrady mohou mít obě strany. Ale na druhou stranu obě strany to může vážně poškodit. Ukrajinu to může poškodit tím, že je to přece jenom rovinatá oblast, voda se rozleje, může tam být mnoho civilních i necivilních obětí. Ale zase na druhou stranu Rusko by to mohlo poškodit také velmi výraznou měrou, protože nesmíme zapomínat, že tato přehrada je zdrojem pitné vody pro celý Krym, myslím, že asi více než 80%, což by mělo velmi vážné následky i pro samotný Krym. A nejsem si jistý, jestli tohle přesně chce Rusko způsobit svým občanům. No nechce, protože já jsem slyšel projev z ruské dumy, teda zprostředkovaně přes internet, kde tam nějaký, a nevím, pomluvám se, tu jména si nepamatuju, ano. Kde tam nějaký ten poslanec prohlásil, že Rusko nemá vůbec na to zájem na tom, aby tam na té Ukrajině ničilo základní infrastrukturu, to znamená silnice, železnice, vedení elektrické, že se soustředují na ničení těch trafostanic a těch třeba u těch zdrojů na to ovládací prvky, protože by si to jednou museli, třeba Cherson je Rusko. Já vycházím z toho, že v Chersonu bylo referendum a to se jednoznačně přihlásilo k Ruské federaci. No, ono záleží na to, jakou optikou se na to díváš. Díváš-li se na to optikou Rusů, pak ano, máš pravdu. Díváš-li se na to optikou Ukrajinců, tak potom oni vlastně to referendum považují za neplatné a Chersonskou oblast, Doněc, Donbas považují stále za své území. Říkám, záleží na to, jakou optikou se na to díváš, ale tady jsi řekl jinou zajímavou věc. Já se na to dívám optikou historických zkušeností. Jistě se pamatuješ na Kosovo. Ano. Na Kosově, nebo v Kosovu žádné, je to tradiční historické území Srbů.
Ano, celý konflikt na Balkáně je takový trošku komplikovaný. Byly tam dvě velikánské bitvy. Také jsem tam byl na Balkáně, tak. Ano, viděl jsem na vlastní oči. Neproběhlo tam žádné referendum. Kosovo se osamostatnilo v podstatě a bere se to jako samostatný stát celou Evropskou unii a Spojenými státy. Takže jestliže se snažím být naprosto nestranný, jestliže uznávají Kosovo bez referenda, tak by měli uznávat i oblasti, které proběhla referenda, na rozdíl od Kosova. Takhle se na to dívám. My jsme zrovna nedávno, je to asi týden, s tou paní Julí, která nám možná zavolá, na toto téma hovořili, tak jsme si trošku jako vyměňovali názory. Ona mi řekla takovou zajímavou věc. Řekla, podívej, to je podobné, jako když se rozdělovala Česká a Slovenská republika. Proběhlo referendum a bylo to všechno v pořádku a v klidu. U nás neproběhlo referendum. No, proběhlo to rozdělení, myslím, bylo na základě referenda. Ne, nebylo. Pletu se? Ano, pleteš se. Dobře, opravdu. Pleteš se, jsou tady dneska pořád ještě, já se omlouvám, že ti tady to, ale... Ne, povím. Prosím tebe, já jsem tady měl kdysi, už je na pravdě boží, ústavního právníka Jana Skácela. A na toto téma jsme se bavili. My jsme z ústavě z roku 62, která byla novelizovaná v roce 68, federace vznikla, tak jsme měli na rozdělení opravdu dvě podmínky. Jedna podmínka byla všelidové hlasování, plebiscit, neboli referendum, a druhá byla, že musí odsouhlasit rozdělení republiky obě komory federální vlády, ano, parlamentu, tedy sněmovna lidu a sněmovna národů. Protože nebylo vyhlášeno referendum, toho se báli, tak si ty poslanci, a byli ty poslanci většinou ještě zvolení, byli tam hodně i komunisti, tak si ti poslanci sami odhlasovali rozdělení Československa. Ano, budiš, ale to není takže to důležité. Takže referendum nebylo. Ano, dobře, ale to není to, o čem jsem chtěl mluvit. To důležité bylo, že došlo k rozdělení republiky na Českou a Slovenskou samostatnou republiku. Ano. A proběhlo to mírovou cestou na základě nějakých dohod. Naprosto výjimečně. Ano. A vlastně ty dohody byly tak, že nadále, i když budeme dvě samostatné republiky, tak budeme spolupracovat. A tak to také je. A Česká a Slovenská republika spolupracují na obchodní ekonomické spolupráci, se dohodneme na všem. A je to všechno bez problémů a považujeme se v podstatě za bratry. A ona řekla, že tehdy, když Ukrajina chtěla svobodu a samostatnost, tak tam byla podobná situace. Udělali nějakou dohodu, že Rusko teda řeklo ano, bude to teda samostatný stát Ukrajina a bude to na stejné bázi. Budeme spolupracovat hospodářsky a tak dále, kooperovat a budeme vlastně bratři. Načež se ale Ukrajina začala obracet směrem na západ. Víš, co se tam tenkrát dělo, že jo, Majdan a podobně. Ale už předtím oranžové revoluce. Ano, a Rusko to vzalo jako zradu Ukrajiny, protože Rusko nepočítalo s tím, že bude mít za souseda členský stát NATO například. Ano. Jo? A to už vyvolalo určitou nevraživost a potom ty události už vzali ten spát. Jo? Takže tady tam je potřeba to vidět v tom kontextu. A potom, co se dělo na východě Ukrajiny od roku 2014, vlastně až do té doby, co vypukla válka teďka na Ukrajině, tak já mám pocit, že tohle období jako kdyby vůbec nebylo. Jako kdyby se ho politici snažili úplně vymazat. Ano, já když jsem vozil extrémně zajímavý a brutální materiály z té oblasti, tak tady to televize, všechny televize, všechny média... České republice. Ano, to odmítli. Nikoho to nezajímalo, nikdo to nechtěl vidět, jako by se to nedělo. Teď už chápu, proč. Ano, dělali to velmi dobře. To období vlastně nebylo. Takže se nám to teď podává, takže Rusko jednoho krásného rána se Putin vzbudil. Řekl by si, koho bych tak dneska napadl? Tak co třeba Ukrajinu? Tak šel a napadl Ukrajinu. Zrovna takhle to vypadá, že úplně bezdůvodně napadl tu Ukrajinu. Jo? Ale to je jenom jeden úhel pohledu. Těch úhlů pohledu existuje ještě několik. Otázka, který je ten správný. Že jo? Tak my víme, tady je jediný správný úhel pohledu, ten náš oficiální vládní. Že jo? Ale je potřeba se nad tím zamyslet a vidět to v tom širším kontextu. Já neříkám, že to Rusko udělalo správně. Napadení Ukrajiny nebyla správná věc. To samozřejmě každý rozumný člověk ví.
Ale na druhé straně, když si to dáš do kontextu, tak chápeš, proč toto Rusko udělalo. Jo? No, já jsem tady se bavil už s vojenským analytikem, to je v době, kdy se ta válka po 24. únoru, a on tady prohlásil, že má informace o tom tehdy, že ukrajinská armáda už 2 měsíce před únorem od, jak bych to, jak to tam to říkal, odkonzervovávala veškerou zbrojní techniku, to znamená tanky, letadla a tyhle ty... Ano, ono už několik dní nebo týdnů před tím vlastním, před tím 24. únorem už se to dalo předvídat, že ta válka bude. Ano, ano, jo, ano. Už i naše televize dokonce ukazovala, jak Ukrajina cvičí civilisty, jak cvičí děti, jak se připravují na válku. Americká tajná služba už zveřejnila, že válka několik, bude. Několik termínů, čili, říkal Biden dokonce. Čili ta válka byla předvídatelná. Mm-hmm. Dokonce ten první termín, který Amerika uvedla, že bude válka, tak to se nestalo. Ano, a nestalo se to asi jenom díky tomu, že to ta Amerika zveřejnila. Čili tam přišlo Rusko o ten důležitý moment překvapení. Mm-hmm. Jo. Ale to, že ta válka bude, se vědělo. A já jsem 23. února toho roku natáčel právě v Sevastopolu s odborníky, s vojáky a tak dále. A bylo mi řečeno, že válka nebude, že to je naše západní propaganda. Den no, předtím. Dobře. A ráno byla válka. Oni to ty lidé a vojáci sami nevěděli. Oni to opravdu netušili, protože já bych asi už poznal, jestli mi lžou nebo ne. A neřekl bych, že lhal. Ne. Mám tady takovou další otázku. Hodně se teďka diskutuje na alternativních médiích, jak u nás, tak v zahraničí, ale jak na východ, tak na západě, o tom, že Zelenský a ukrajinská velení ukrajinské armády, které v podstatě nevelí Ukrajinci, ale velí to s většinou Američani. Ano, říká se mu zástupná válka. Ano, tak že oni mají připravovat, nebo dokonce mají připravenou špinavou atomovou bombu, kterou chtějí kamsi odpálit s tím, že to hodí na Ruskou federaci, aby donutili Západ otevřené agresi. Víš o tom něco bližšího, než tady se dozvíme? Já doufám, že moje informace o tomto jsou poněkud bližší. Kde začít? Tak, že tam byla ve hře špinavá atomová bomba, to proběhlo i v našich médiích, ano, o tom ano, se ano. mluvilo otevřeně. Obě strany to hážou jedna na druhou. Že se Ukrajina snažila vyvíjet, získat jadernou zbraň, to je také veřejné tajemství, protože jestli si vzpomínáš, tak na začátku toho válečného konfliktu rusko-ukrajinského prezident Zelenský velmi důrazně žádal Západ o atomovou zbraň. Ano, velmi dokonce, ano. Velmi chtěl, ano. Ano. To naštěstí mu Amerika dokázala říct jasné ne, tudy se to nepovede, protože každému normálnímu člověku musí být jasné, kam by to vedlo. Protože kdyby prezident Zelenský měl atomovou zbraň, tak by neváhal použít. A tohle samozřejmě západní politici, včetně prezidenta Bidena, dobře vidí. Proto mu dokázali říct ne. Ovšem to prezidenta Zelenského neodradí, že nějaké ne pro něj není odpověď. Ono neustále jezdí po světě. Teďka dokonce se chce zúčastnit kongresu toho setkání G20, kde nevím, co bude dělat tedy mezi nejmocnějšími, nejbohatšími ekonomikami světa. Prezident země, která je pravým opakem, která nemá vůbec nic, která je absolutně, dalo by se říct, na dně. No nebo respektive vím, co tam bude dělat. Bude škemrat peníze, v očích bude mít ten ublížený výraz, který malí muži mívají, řečeno slovy klasika, a bude se rozčilovat nad tím, že dostává málo peněz, málo zbraní a tak dále. Tedy víme, proč se účastní té G20. Ale zpět k té špinavé atomové bombě. Předem je asi potřeba si říct, co to je špinavá atomová bomba, protože už jenom slovo atomová bomba vyvolává v lidech strach, hrůzu, protože atomová bomba, ať už špinavá nebo umytá, je pořád atomová bomba, alespoň tak toto zní.
Ale já musím trošku uklidnit, to byla veřejnost. Špinová atomová bomba je v podstatě jakákoliv výbušnina, může to být v podstatě i granát, nebo nějaký semtex, jakákoliv výbušnina, která je obalena do radioaktivního materiálu. Takže klasický konvenční výbuch způsobí jenom vyvržení radioaktivního materiálu do svého okolí. Většinou se používá cezium. Ano. A teďka záleží jenom na tom, jak ta konvenční trhavina bude silná, a jak daleko a jak vysoko a jaký ten radioaktivní materiál vyvrne. Tedy ten samotný výbuch nespůsobí o nic větší škodu, než byl výbuch třeba na Kerčském mostě. Ale ten radioaktivní spád, ten může napáchat už větší škody, především potom na zdraví lidí. Žádnou jinou škodu jaderný spád neudělá, prostě než poškodí zdraví lidí. A tady už je to potom otázka množství toho radioaktivního materiálu, která ta bomba obsahuje, a směr větru. A v této souvislosti, když se toto řešilo v našich médiích, tak 3 dny předtím jsem dostal informaci právě z Krymu, že město Sevastopol je v podstatě zahájilo evakuaci obyvatel. Autobusy vozí lidi do bezpečí a ve městě Simferopol dostali lidé výzvu od vedení města, aby si nakoupili plynové masky, svíčky, pitnou vodu a konzervy. Dokonce městská správa začala vyklízet veřejné budovy, sklepy veřejných budov a začaly přestavovat na kryty. Nevěděl jsem proč ještě. No ale trošku jsem tušil, že se něčeho obávají, no a za 2 až za 3 dny se zveřejnila ta informace o té špinavé atomové bombě. Čili mám nějakou představu, kdo se té atomové bomby bál. Možná se pletu, možná, že to bylo z jiného důvodu, ale tady ta eventualita se přímo nabízí. No ona, ta špinavá atomová bomba je hrozně. Správně si řekl, ona to nemusí dělat velký výbuch, jako to byly třeba ty super... Malý výbuch, velká škoda. Ale velká škoda v tom, že tam to cézium, který se tam většinou dává, no, tak to zamoří vzduch, vodu, ano, potraviny, a jakmile to člověk požije, tak zákonitě umře. Nic jiného nedá se to vyléčit. No zákonitě ne, ono záleží, jaké je množství a jak se to do těla dostane. Bavili jsme se o tom s viroložkou paní doktorkou Pekovou, a ta právě říkala, že to cezium zabíjí, když třeba se napiješ infikovanou vodou z cezia, tak 100% umře. Možná to je to. Zase nejsem lékař, abych jim říct, ano, je to pravda, není to pravda. Říkala to paní doktorka. Rozhodně není to nic zdravýho určitě, to víme, že. Ale proto je ta špinavá bomba tak strašná. Ano. Ona totiž nedělá ten ohromný hřib, a já nevím, že by jedna bomba ohromná, jako to jsou ty taktické zbraně, že jo, který tady na Prahu stačí jedna, ne? Záleží na tom, jak silná, ale tady se přímo nabízí otázka, proč by Rusko chtělo použít špinavou atomovou bombu, když má čistou. No přesně tak. Ale zároveň odpověď na tuto otázku si mohu také dát sám, protože ta atomová bomba je moc silná a způsobila by škody větší, než by Rusko samotné chtělo. No a já jsem právě to nedořekl, on ten... Obě strany jsou ochotné použít jadernou zbraň. Kdyby Ukrajina měla, už by ji použila. Ano, tam je to úplně jasné a navíc Sergej Lavrov hned ze začátku konfliktu řekl, že pokud bude napadená Ruská federace jednotkami NATO nebo dalších států, na tam v podstatě jsou jakoby dobrovolníci. Ano. To se jakoby nepočítá. Takže Rusko má svaté právo použít veškeré zbraňové systémy k obraně své, včetně jaderných zbraní. No a na to reagoval Vladimír Putin tím, že kdyby Spojené státy, že tam to je jasný nepřítel, tam poslali jaderný útok, takže oni mají zařízení na odvetný jaderný útok, a takže by Rusko samozřejmě, hodně obyvatel, skončilo v nebi, ale Spojené státy by skončily v pekle. Takhle to prohlásil. A pak jsem ještě slyšel, že prezident Putin řekl, že k čemu je mu svět bez Ruska. Ano, ano. Jo, ale... Ano. My se tady usmíváme, ale ono to tak moc k úsměvu není, protože strašné. Svět ještě nebyl nikdy tak blízko jaderné válce. A já zase musím se opakovat a řeknu, že nevidím světlo na konci tunelu, protože jak ta válka může dopadnout? Já nevím, jestli to víš, ale myslím, dnes nebo včera řekl prezident Zelenský,
že je ochoten jednat už s Ruskem o míru. To je ta pozitivní část té informace. A také je potřeba říct to B. Má nějaké podmínky. A ty podmínky jsou takové, že Rusko vrátí vlastně územní celistvost na rok 91, včetně Krymu. Plus zaplatí všechny válečné reparace a podobně. Což jsou podmínky, které jsou podle mého názoru pro Rusko naprosto nepřijatelné. To jsou podmínky a to kapitulační. Prezident Zelenský toto ví, že pro Rusko jsou jeho podmínky naprosto nepřijatelné. To je naprosto až absurdní. Tedy to jeho vyhlášení, že je ochoten jednat o míru, mě zní jako nejsem ochoten jednat o míru. Nebo dám si takové podmínky, na které Rusko nemůže přistoupit, protože za mě si myslím, že Ukrajina, nebo alespoň ukrajinský prezident, chce bojovat. Chce tu válku, protože kdyby Ukrajina nebyla napadena Ruskem, nebylo ve válce, tak by Ukrajina vůbec nikoho na západě nezajímala. Protože co si budeme povídat? Nebudeme si hlát do vlastní kapsy. Řekněme si na rovinu, že před válkou jsme znali Ukrajince jenom a pouze jako levnou pracovní sílu, tak trošku přihlouplých lidí, kteří nemůžou dělat kvalifikovanou práci. Já si na to vzpomínám. Tu svoji práci ale dělali perfektně. Ano, ano, ale jenom tu manuální. Ano, manuální práci, ano. Ano, jsou tam i odborníci, lékaři, připouštím, že dobří, ale ti inteligentní neměli zapotřebí utíkat. Jít pracovat do zahraničí. Přesně tak. Takže takhle svět vnímal Ukrajince. Dnes, díky vlivu médií a politiků, vnímáme Ukrajince úplně jinak. Vnímáme je jako hrdiny, jako v podstatě nadlidi, lidi, který musíme vyzdvihovat, chránit, opečovávat, dokonce na úkor našeho vlastního komfortu, protože, co si budeme povídat, na Ukrajinu jde tolik peněz, které mizí v nějaké neznámé černé díře. Nikdo už ani neví, kde ty peníze vlastně končí. A podle pořád informací už jsme tam poslali 47 miliard korun. A pořád to není dost. No, pořád je to málo, protože nedávno jsem četl, že Zelenský požaduje na západu každý měsíc asi 8,3 miliardy dolarů nebo euro, aby vůbec mohli válčit. Ano, tak je to přímá podpora té válce, protože kdo chce mír, posílá humanitární pomoc a ne zbraně. Tak a teďka mi vysvětlí, Milanes, jako zkušený člověk, který se tam pohybuje. Tady je jediná partaj, která nabízí a prosazuje, aby se neposílali na Ukrajinu zbraně, že to jenom prodlužuje válečný konflikt, jenom to zvyšuje počty nevinných obětí i mezi civilisty, ano. Aby se tam spíš napřel pozornost na jednání a zprostředkování jednání o míru. Mm-hmm. A za to jsou SPD, to říká tohleto, jediná strana. A za to jsou označovaní jako váleční štváči a extrémisti a já nevím, proruští trolové. Mm-hmm. Protože ti vymytí lidé říkají, a to chcete, aby ta Ukrajina prohrála? Mm-hmm. No a já se zeptám, a to chcete, aby Rusko prohrálo? Já nechci, aby prohrála ani jedna země. Ať se dohodnou teďka, na to jsou vždycky je čas. Řekneme příměří od zítřka 12 hodin a budeme jednat. Dokonce, ale tady musím říct, že já to teď nemůžu najít. Myslím, že za poslanec ANO, Radek Vondráček, ANO, kde jsem to našel na rychlou mobilu, dokonce něco to podobného řekl. A to je poslanec za ANO. A řekl, já budu citovat. Za ANO by uvítal větší aktivitu Západu v možných jednáních o příměří mezi Ukrajinou a Ruskem. Málo se bavíme o míru, řekl. Pořád se řeší tribunály a eskalace konfliktu, ale je čas mluvit o příměří. Ano. A dodává. To mi ve veřejném prostoru chybí. Dávám do veřejné diskuze. Doufám, že v České republice si mohu dovolit vést takovou polemiku a nebudu označen za ruského Švába. Vždy, když byl nějaký konflikt, následovalo příměří a potom výhledově i mír. Váleční štváci nejsou můj šálek čaje, to řekl Radek Vondráček za ANO. Bývalý předseda sněmovny. Tolik malinko oponu, že pan Okamura není jediný, kdo SPD. Radek Vondráček jako osoba, ano. Jako, ano. Já ti to věřím, jako poslanec za ANO.
Ano. Ale není to oficiální prohlášení strany ANO. Ano, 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 přesně, máš pravdu. Ano, není to ANO. Jo? Ale řekl to nikdo jiný než člen strany SPD. A to já vidím jako světlo na konci tunelu. Ne, já člen strany. Jako jediný, jako hnutí, jako celek, jako partaj. Ano, jako partaj ne, jako řekl partaj. To Radek Vondráček. Radek Vondráček. Tam mezi těmi poslanci ANO je víc rozumných lidí, kteří to tvrdí taky. Ano, tady bych chtěl ale upozornit na to, že pan Vondráček, i když to řekl, tak ale nezapomněl vyjádřit jakousi obavu, že nebude označen za ruského švába. Čili už zase to vystihuje náladu v naší společnosti, no. Že i člen vlády de facto má strach. Ne člen vlády, dneska je člen parlamentu. Nebo člen parlamentu má strach, takto výrazný politický člověk no. Má strach hovořit o míru, vyzývat k míru, ano, aby ano. Nebyl označen za proruského švába. Je to tak strašný, ta společnost ano. Už padá někam, kde se mi nelíbí. Já jsem se zabýval docela podrobně příčinami a historií druhé světové války, Milane. Já vím, to o tobě známe. Naprosto, ale nejenom to, vůbec historii jako takovou, naprosto stejná situace byla od roku 1936 v Německu. Jo, tam se tak vymila díky Goebbelsovi a díky SA, který každý, kdo měl jiný názor, tak ho zmydlili. U nás zatím nás nemydlejí, nepopravují u nás, ale dělají nám jiný brikule, zavírají nás nebo soudějí nás. A všechny tyto názory potlačili, že ten národ o té válce volal. A to je tragédie. Když národ volá po válce, já nevím, kdo to řekl, teďka mi to vypadlo, myslím, že to řekl Ernest Hemingway, že politik, který chce vyprovokovat válku, by měl být svým národem zastřelen, aby nevypukla ta válka, aby nezničil ten národ. Jenže v dnešní situaci, Vladimíre, je to tak, že války a útoky jednoho státu na druhý jsou vlastně díky tomu, aby byl zachován mír a demokracie. To už jsme zase někde jinde. Ono záleží na tom, jak se to podá, ale za mě, za Milana Zaděláka, za osobu, každý útok je útok a každá válka je válka a každý akt agrese je pořád aktem agrese. Ať se říká, kdo chce, tak se. Ať se to ospravedlňuje čímkoliv. Ale tak je to říkám, pořád válka. Já to říkám taky. Jestliže 24. února tam jeli ruské tanky, tak napadli Ukrajinu. Otázka je, jestli nepředešli ten útok, který by přišel z druhé strany. Ale o tom se teďka... Ne, tohle vědí jenom politici, kteří mají prověrky na tajné a přísně tajné a super přísně tajné. Jak to vlastně je, to my normální smrtelníci se asi nedozvíme nikdy. Každopádně už to trvá od 24. února, už to trvá strašně dlouho a denně tam umírají lidi. No já bych se v tuhle chvíli chtěl zastavit nebo naopak vrátit se na náš úplný začátek našeho rozhovoru, když jsem se stočil náš rozhovor na partii Terezy Tománkové, která proběhla na televizi Prima, CNN Prima News minulý týden. Ano. A tam zaznělo, že Rusko je potřeba zastavit už na hranici Ukrajiny, aby byl úplně konkrétní moderátorka pořadu, právě v argumentaci uvedla, že by Rusko jistě napadlo i ostatní státy Evropy, když je my nezastavíme na Ukrajině. Tím my myslela asi nás nebo Evropu. Což rychle odsouhlasil pan Jan Bartošek, který tam byl za KDU ČSL. A rychle dodal, že když Rusa nezastavíme na východě Ukrajiny, budu citovat, dočkáme se ruských tanků na našich zahradách. Nevím, možná. Ale poslouchej dál. Za několik minut ale se řeč stočila na členství Ukrajiny v NATO. A tady se pan Bartošek nechal slyšet, že Ukrajina musí co nejrychleji do NATO. Protože kdyby Ukrajina byla v NATO už dříve, tak by Rusko zcela určitě nikdy nenapadlo. Tak tohle mě teda usadilo. Zůstal jsem koukat s otevřenou pusou. Protože když by Rusko nikdy nenapadlo členský stát NATO, kdyby byla Ukrajina v NATO, tak jak by mohli potom napadnout nás. Proč by tady dělali na zahradách ruské tanky? Co by tady dělali? Když my jsme členský NATO. A teďka se ptám, která z těch dvou vět nebo vyhlášení je pravda a která je lež? Protože obě dvě věci nemůžou být pravda. Ani lež.
Tak co z toho je pravda a co je lež? Napadlo by Rusko Ukrajinu, kdyby byl v NATO? A nebo může Rusko napadnout i další členský stát v NATO? No, teďka jdeš levou a vůbec nevíš, co máš říct. Já taky ne. Ono to vím, co mám říct, samozřejmě. Řekni to. Kdyby byla Ukrajina členem NATO a chystala by ten frontální útok na Donbas a Lugansko, protože o to se v podstatě jednalo, tak to Rusko by to stejně udělalo. Protože to, i kdyby byla Ukrajina v NATO? I kdyby byla Ukrajina v NATO. Podívej se na první článek smlouvy NATO. Nepodívám, já ho tady nemám u sebe. Tak si jenom na ně vzpomeň. Tam se jasně píše, protože dneska totiž nám vymejvají mozky tím, že státy NATO si navzájem vojensky pomáhají. Není tam jediná zmínka o tomhleto. Tam je, že pokud bude některý stát z NATO, členský stát NATO, napaden, ano, takže na to bude... Článek 5, tuším. To je článek 5, ale článek vykne, že se bude řešit na požádání toho státu všemožně mírovou cestou o urovnání toho klidu, toho míru, urovnání toho konfliktu. Ale nikde, a tam není explicitně, aspoň to říkají odborníci, že by tady museli nám jít to na to pomoct. Existuje od roku 1949. Ano. A za celý ty leta, za těch 73 let, pomalu 4, protože to bylo někdy v únoru, tak se nestalo ani jednou, že by na to šlo bránit svůj stát, ani v případě neudělalo vůbec nic, když vznikl válečný konflikt mezi dvěma státy NATO, Řeckem a Tureckem. O Kypr. Ano. Nicméně, a nic neudělalo. Ano, protože ale, tam nebylo, tam nehrálo roli Rusko. Tam nehrálo roli Rusko. Já a si... ještě nevím, řekni mi, co dělalo NATO? Na co? No to taky nevím. Co dělalo ve válce v Libii? Co dělalo NATO ve válce v Iráku? Co dělalo NATO ve válce v Afghánistánu? Já bych řekl, že nic. Proč tam byli ty nicméně, Vladimír, já si myslím, že takhle, kdyby opravdu Ukrajina byla už, dejme tomu, před rokem nebo dvěma lety členským státem NATO, tak by k této se opravdu nedošlo. Opravdu to Rusko by si možná nedovolilo napadnout členský stát NATO. Jiná otázka je, kde by se ta Ukrajina v NATO vzala předtím, protože Ukrajina, a už jsem o tom dnes hovořil, je státem, který nemá v evropských strukturách opravdu místo. Tam nemá co dělat, protože je to stát s nejvyšší korupcí, prostě s nejhorší ekonomikou. Takže kde by se vzalo v NATO? Jo, takže to je taková čistě hypotetická otázka. Tady politikům jde o to, jak dostat Ukrajinu co nejrychleji do NATO, což by umožnilo Americe a západním státům se přímo účastnit toho konfliktu, se přesně, do něj aktivně zapojit. Ano, řekl správně, proto se o tom neustále hovoří. Ano, je to tak. Jo, ale pokud bychom měli si odpovědět na tu otázku, co je pravda a co je lež, tak já si myslím, že kdyby hypoteticky Ukrajina byla členským státem NATO, tak by k té válce nedošlo. Tohle si myslím. Ale zároveň si myslím, že Rusko, i kdyby vyhrálo na celé čáře na Ukrajině, pohltilo celou Ukrajinu, tak dál už by nešlo. To už zase je podle mě snaha politiků, našich politiků vyvolat v nás strach z Ruska, nenávist k Rusku. Rusko nemá na to síly, aby obsazovalo další státy. Rusko ano, má, to je jeden aspekt, ano, jeden z mnoha důvodů. Věc, Rusko ani nemá zájem, ano. Proč by obsazovalo další státy, které jsou navíc, všechny státy, které padají v úvahu, tak jsou díky covidu a díky tomu konfliktu, tak jsou na huntě. No takhle, ne, že by Rusko nechtělo další státy, ale ono ví, že je to science fiction. Že to vlastně není možný, proto ty ambice ani nemá. Tady není otázka, jestli by chtělo nebo nechtělo. Ono by chtělo, co si budeme povídat. Ne, ono by nechtělo je to velmoc. Ale ví, že to nejde, že to nemá smysl řešit. Vladimír Putin tvrdí jednu věc, a že byla veliká chyba a škoda, že se rozpadl Sovětský svaz. Protože kdyby byl Sovětský svaz jednolitý, to byl sice svazová republika, svaz, ale byl to jednolitý stát, tak byl velice silný, byl to jeden z nejsilnějších států vůbec na světě, svým potenciálem, ekonomikou a hlavně výzbrojí. Ano. Tím, že se rozpadl na jednotlivé malé státy, tak
okamžitě tam začala snaha Západu pohltit teda ideologicky ty malé státy kolem dokola. No a teďka je pravda. V některých případech, jako ano. Třeba Ukrajiny, se jim to vydaří. No a je pravda, že Rusko nebylo, prezident Putin má ty ambice, tady ty satelity bývalé ano, státy ano. Zase sjednotit pod velké Rusko. To je pravda. Ale já bych se v tuto chvíli rád vrátil ještě k tomu tématu té demonstrace. Tam se volalo teda po míru, to jsme si řekli, že to je teda úplně špatně volat po míru dneska, ale také tam zaznělo pryč z NATO a odchod z Evropské unie. A tady to možná stojí za to si o tom trošičku popovídat, protože já už jsem zaznamenal tyto tendence, které jsou čím dál silnější, že by Česká republika měla vystoupit z NATO, měla by vystoupit z Evropské unie. Tak za mě z NATO, no nevím, protože my jsme tak malý stát, že my nemůžeme si asi dovolit nebejt nikde. A kdybychom vystoupili z NATO, tak bychom byli kde? A kdo by nás napadl? No, to je další otázka. Proč by nedělali? Ale to je jedna věc. A tady je teďka na stole vystoupení z Evropské unie, které je, a tohle téma je mnohem vážnější a mnohem diskutovanější, protože ty hlasy, které volají po vystoupení České republiky z Unie, jsou čím dál častější. Nejenom v České republice. Ale pozor, tady si myslím, že vystoupit přímo z Evropské unie, tak jako to udělala Británie, by nebyl v tuhle chvíli od nás úplně chytrý tah. Protože podívejme se na Británii, která je ekonomicky mnohem silnější než Česká republika, a podívejme se, jakým čelí problémům ze strany Unie. A dokáže si představit, co by Evropská unie udělala s náma? Takže za mě vystoupení z Evropské unie ne, ale co by pomohlo? Změna vedení Evropské unie. Protože Evropská unie jako taková není úplně špatný koncept. Špatné je to vedení té Evropské unie. On z začátku to byla dobrá myšlenka. Udělat vlastně konkurenci. Nemusí se mnou souhlasit, já ti to chci prostě jenom říct. Takže za mě, já bych se spíš přesměroval než na vystoupení, na změnu vedení a systémové vedení Evropské unie. Evropská unie je nereformovatelná, za prvé, za druhé. Ideový základ Evropské unie dávali nepotrestaní váleční zločinci a ideologové nacistické strany. Bylo to 6 lidí a všechno to byly ideologové nacistické německé strany. To já se s tebou nepřijám, ale on je o konceptu jakéhosi unijního svazu. Ten koncept, celý ten koncept směřoval postupně k jednomu velkému státu, k německé čtvrté říši. Tak byla koncipovaná celá Evropská unie. Ano, v tomto bodě s tebou musím souhlasit, protože vlastně děje se teďka to, čeho chtěl dosáhnout Hitler. Jedna velká společná Evropa s dominantní německou ekonomikou a jednotnou měnou. To o to Hitlerovi šlo. A tohle vlastně se teďka děje. Máme jednotnou měnu, v podstatě už euro, máme jednotnou ekonomiku s vedoucí ekonomickou úlohou Německa. Takže vlastně je dosaženo jenom jinou cestou to, čeho chtělo dosáhnout Německo. To je pravda, ano. Máme tady ještě jednu malinký zádrhel, který se snaží teďka co nejvíc zrušit. A to je přece jenom, tady máme suverenitu státních hranic. Ještě my tady jsme kolonie, jako ostatní země Evropské unie v podstatě, ale máme přece jenom parlamenty, máme přece jenom možnost se jakýmkoliv nějakým způsobem bránit. Kdežto jakmile by to byl, jak to bylo naplánováno, Evropská unie pod řízením Německa. Teď už i Francie. Francie je, to je takové jenom podeštaška. No, vyvolává to dojem, že vlastně Francie a Německo se spojili vlastně s tou vůdčí úlohou. Oni se moc nespojili, oni jenom tak fungujou, protože jsou to nejsilnější ekonomiky. Ano, nejsilnější dvě ekonomiky, ano, přesně. Ale ono to tak není, protože Francouzům vadí ta nadřazenost Němců. A Němci by to rádi udělali, protože to je čtvrtá říše. No a takže oni budou dělat všechno pro to, aby nám ty státy zrušili, abychom my tady byli klasický jeden stát řízený nikým nevolenou Evropskou komisí.
Jenomže, Milane, zeptám se tě na jinou věc. Trošku se bojím, protože jsi zabrousil do politiky, já nejsem politik. Tak se trošku bojím, na co se zeptáš, ale pojďme si o tom povídat. Ne, já se tě chci zeptat na jinou věc. Já se tě chci zeptat na to, jestli si myslíš, že ty malý státy, jako jsme třeba my, který jsme de facto kolonie, jestli vůbec my přežijeme to, co se teďka děje. Myslím jako ekonomicky, lidsky. Takhle, pokud... Protože... Rozumím otázce, ano. Německá ekonomika odhadují v černej stence náš až 60 až 80% pokles. My jsme navázaní na Německo. Ano. To znamená, tady to bude ještě drastičtější. Podle všech ekonomů z evropských na to COVID a válka doplácí nejvíc Česká republika. My už teďka máme 25% inflaci. I když je oficiálně 17,9. Ale zase jsme lídři v sankcích. Ano. Takhle, já ti pokusím se ti odpovědět na tvoji otázku, zda to přežijeme. Zase nejsem politik, ale chtěl jsi znát jenom můj osobní lidský názor. Tak no. Já jako lidsky si myslím, že pokud nevyeskaluje ten rusko-ukrajinský konflikt v něco, čeho se všichni bojíme, to znamená v nějakou světovou válku jadernou, tak si myslím, že to přežijeme. Nebude to lehký, bude to velmi těžký, ale přežijeme to, protože co se budeme povídat, my Češi jsme šikovní lidi, my si vždycky poradíme, umíme obchodovat i mezi sebou, takže já bych neměl strach o to, jestli přežijeme. Bude to těžký, ale přežijeme. Ale mě spíš děsí to, že ta vojenská situace na té Ukrajině nemá rozumný řešení, nebo alespoň já ho nevidím a to se o to velmi intenzivně zajímám. A trochu si říct, že prostě zrovna já bych ho měl vidět, ten konec, ale já ho nevidím. Protože jestli si někdo myslí, že Ukrajina vojensky s podporou Západu dobyde Rusko a Krym, a Rusko řekne, dobře, tak jsme prohráli, tady máte peníze, omlouváme se, tady máte Krym. Tak já nevím, jak to dopadne, ale takhle určitě ne. Ne, to by se Rusko rozpadlo. Takže kam to povede? Ale teď já mám totiž strach z jedné věci. My se dostaneme do takové situace, Němci mají takový, když řeší nějaký problém, tak mají takový pořeklo und so weiter. Já neumím německy. A co bude dál? Děkuji. Jo, co bude dál? Dejme tomu, tady ten konflikt nějak skončí. A co bude dál? Bude dál s námi? To já nevím. Teď se mi nahrám na úplně úžasnou myšlenku, mojí vlastní, o kterou se s tebou musím vás posluchači podělit. Každá válka, i ta, která současně je na Ukrajině, jednou skončí. Musí skončit, ano. Dříve či později, možná později, ale skončí. A co bude pak? Potom budeme muset situaci v rámci normalizace vztahu s Ruskem nějakým způsobem urovnávat. Bude se zase navazovat obchodní kontakty s Ruskem, bude se s ním začínat obchodovat, ale to, co my dneska děláme, nebo naše vláda, v rámci sankcí, tak nám vlastně znemožňuje zapojit se po válce do toho obchodu. A když my budeme chtít potom s Ruskem obchodovat, jakože budeme chtít, tak mi nikdo neříká, že ne. Ano, no nevím, jestli budeme muset, ale naše české firmy rozhodně budou chtít, protože s Ruskem, co si budeme povídat, se obchodovalo velmi dobře, byl to seriózní partner pro všechny soukromé firmy. Takže navázat potom ty vztahy pováleční bude pro nás díky našim současným politikům, našemu politickému vedení o hodně těžší než ostatním státům, kteří sice teď nejsou lídři, ale budou mít ekonomický náskok. Tady právě v tom navazování nových ekonomických stavů. Máš pravdu, naše vláda, naši politici si zamykají dveře do budoucích vchodů do Ruské federace. Nesouhlasím, oni zamykají sobě. Nám teda. Nám, v České republice. Přesně tak. Nám. Takže vážení přátelé, povídá se s Ivanem s Milanem velmi dobře. Ono to uteklo, máme 20. hodinu. Už je 8. 8 hodin. Ježiš. Takže my si pustíme teďka 3 písničky, protože možná to nevíte, ale Milan Zadělák je taky baskytarista rockové skupiny Vynález zkázy. Ano, a s Atomovou bombou to fakt nemá nic společného, jo? To je jenom název. Jenom název, že za Atomovou bombou to ne. Tak,
A já tady mám jenom tři písničky zatím, protože to musíme dát do playlistu. Já ještě koukám do toho playlistu, tak já vidím, že začneme optimisticky. Písničkou. Láska je dovolena. Ano, láska je dovolena. To je ta by měla být dovolená vždycky. Vždycky, ano. Takže poslechneme si teď ty tři písničky a potom další nějakou a bude to od Ortela Vojínům. Mm-hmm. To je taky nové album. Aha. Včera tady byl. Ano, vím. Ortel Tomáš. No a my ve 4.9 se zase ozveme, budeme zkoušet, jestli se nám dovolá paní Julie, ano, ano, z Krymu, to by mě moc zajímalo. Zkusíme to. No a vy, prosím vás, můžete už psát SMSky otázkami a ve 4.9 i volat na telefon do studia Beta 731 720 756 a teď už slíbená hudba skupiny Vynález zkázy. Láska je dovolená. Láska je dovolená, ano. Jako bych dejchal naposled. Milion krásných
všechno až do kostí, jako bych dejchal. Naposled.
všim smrdíme, nesmíme v ničem ustoupit, jestli jsou vylitý, vidím to ve zprávách. Pořádně hlasitý jsme, jenom nemít strach, náš svět je čistý krystal ledu, divoký zemce, když není na guláš, sáhneme po vrce, proto vám říkám, vždyť už jsme dospělí, zase tak nejsme úplně v prdeli. Není mi známo, proč po celá staletí pár těžkých momentů dělá to napětí. A zdravý rozum přece povely nedává, tímhle se užírat je hrozná představa. Náš svět určí vše správné věků sled. Tohle to je náš svět. Nemůžem pořád odpouštět. Každýho z nás osud nakonec dohoní, podstatný zůstane, kdo hlavu neskloní. Doufám, že od toho nebudem daleko. Při soudu posledním, jen voko za voko, náš svět je čistý krystal ledu, divoký řece, když není na guláš, sáhneme po vece, proto vám říkám, vždyť už jsme dospělí, zase tak nejsme úplně v prdeli. Není mi známo, proč po celá staletí pár těžkých momentů dělá to napětí. A zdravý rozum přece povely nedává, tímhle se užírat je hrozná. Svět určí vše správné věku. Tak máme po přestávce. Vy jste si mohli poslouchat o přestávce melodie skupiny Vynález zkázy našeho dnešního hosta Milana Zeďáka. A jestli jste tam slyšeli tu baskytaru, tak to je on. To, ano, to byla moje basa. Ano, přitvrdil muziku trošku. Já než začneme si povídat, tak tady mám jednu takovou otázku. Co mě napadlo teda teď o přestávce, když jsme si byli zakouřit. Ano. Ty jsi říkal, že nás Julie poslouchá. Ano, prý pravidelně.
Ale jak nás může poslouchat, ona umí česky nebo neumí česky? Dobrá otázka. Hele, trošku česky umí, protože když jsem tam byl, tak jsem vždy trošku česky učil. Ona sama se zajímá o dění v České republice, protože mám pocit, že zde má nějakou kamarádku, která se sem provdala, myslím, že do Prahy. Už jsem jí nabízel, že když mi pošle kontakt, že jí můžu něco vyřídit a podobně. Takže ona trošku česky rozumí, ale ono, co se budeme povídat, když neumíš rusky vůbec, tak taky nejsi úplně mimo, když slyšíš ruštinu, prostě trošku rozumí úplně každý. A ona, když se tomu trošku věnuje, podívá se do slovníku a tak dále, tak opravdu pár věcí pochytí. Slyšel jsem, že mi řekla několikrát česky nějakou takovou jednoduchou větu, ahoj, jak se máš a tak dále. Takže vím, a to jsem chtěl upozornit, že trošku česky rozumí. Jo. Takže žádné sexistické narážky a podobně rozumí, ale nemluví, nebo jenom malinko. Jasný. Tak a my teďka čekáme, zdali zavolá. Já tu tady mám telefon zapnutý a my jdeme na otázky našich posluchačů, protože jich je tady Milané hodině. Tak si myslím, že no, podívej se, kolik jich tady je. To jsi napsal sám, nebo to lidi poslali? Lidi posílej. Dobrý večer do studia z Havířova a těším se na nové informace, o kterých se nesmí mluvit. Neumočí nás, píše Karla. Tak a já si myslím, že teďka máme ten telefon. Ano, bereme si sluchátka. Je to velmi zajímavý, bereme si sluchátka. Tak já beru ten telefon. Ano. Tak, já jsem ho vzal, ale ono se mi to ztratilo. Takže ten, kdo volal, aby zavolal znova. Tak, teď ho vemu znova. Halo, halo, slyšíme se? Halo, zdravstvíte. Je to Julia. A, to je Julia. Privět, Julia, jak u tebe? Да, все хорошо, спасибо. Так, у нас несколько маленьких вопросов. Момент. Říkám Julii, že на ней máme několik otázek. A první otázku, kterou jsme si připravili. Prvý vopros, který u nás dla tebe je, jaká je сегодня ситуация на Керчском мосте? На Керченском мосту, ну, в общем-то, движение есть. 20 декабря обещают уже полностью запустить по всем линиям. Да. Функционируют в обычном режиме, а дорога работает только на 10%. Но ситуация спокойная, правда, усилился контроль. Да. Я плохо слышу у тебя, я шпатне разумею, но я сделаю перевод. Юлия рекла, что ситуация такова, что, покуда я справно разумел, так Римский мост працует аси на 50%, пробегают на нем на правой части того автобуса, пробегают оправные праце, a most bude brzo, myslím, že říkala 29. plném provozu. Tak já je to perevadil i který u nás vtarový vopros, jako máme druhou otázku. Jezdit po mostě automobily ili nět? Mašiny chodit po mostě ili nět sečas? Da. Chodit. Tam byl taky atak z Ukrajiny na Krymský most. Jak čustvujet gražďanci v Kryme? Je to čustvujet jak terorizm, tak vajený akt? Tak. Říkal jsem, že tam byl proveden útok na Krymský most a jak to vnímají obyvatele Krymu. Zdali to vnímají jako teroristický útok a nebo jako vojenský akt? Nebo válečný akt, ano. No, můžeš odpovědět. Да, ну, как бы там ни было, это все равно атака на Крымский мост со стороны Украины. Но люди все понимают, ситуация у нас спокойная, паники нет. Да. Мост сейчас еще более надежно защищен, но мы и так думаем, что это был террористический акт. Да, čas, já převedu. Julie říká, že tam je situace úplně klidná, všechno je v pořádku a pokud jde o to, jak to lidé vnímají, tak lidé to vnímají jako teroristický útok. A probíhají tam evakuace, jak jsme se tady u nás dočetali? Jestli tam u vás taky je evakuace, že by autobusy chodili s graždáncemi do měst bezpečnosti ze Sevastopola, z Krymu, jaká je situace tam?
Нет, в Крыму ситуация спокойная, никого не эвакуируют из Крыма, а люди все живут в своих квартирах, то есть у нас есть обычная жизнь. Так, жадные эвакуационные... Паники нет, ничего, все спокойно. Ano, já převedu. Všechno je tam úplně normální, nikdo momentálně nikoho neevakuje, lidé žijí úplně klidně a všichni jsou tam spokojeni. A tady u nás se píše, že tam jsou vzácky autobusů a aut, jak utíkají lidé. To se píše u nás v novinách, na mainstreamu. Ano, u nás v novosti zkazali, že to na Krymském mostě mnoho mašin stají, kde bez možno normálno chodit přes Kerský most a tam balšája panika, potom už to lidi chci uběžat z Krýma. A to není pravda, já domáju. Нет, нужно понимать, что Крым – это туристическое место. Летом было очень много людей, которые приезжали из всех регионов России. Конечно, было определенные были заторы, пробки были, потому что очень много туристов в Крыму. Да, сейчас я переведу. Сейчас переведу. Юля říká, že z Krymu nikdo neutíká, protože Krym je velká rekreační oblast pro celé Rusko a lidé tam jezdí na dovolenou a je ta situace taková, jako když jezdí prostě lidé z dovolené a na hranicích dělají zácpy. Tak, to já prevodil. A ještě jeden vopros, který... tak Eurosaju sdělala sankce na Rusii. Tam, skáži, skolko tam stají taky produkty v magazínoch? Tak jeden god nazad, jestli čas. A skolko produktů je v magazínech? A jestli u vás normálno produkty v magazínech? Да, у нас все идет в обычном нормальном режиме, даже лучше, чем было еще 3-4-5 лет назад. Ано, понятно. Так, все идет у них в нормальном режиме, так как было перед несколько лет. А ты чувствуешь такие санкции, что Иерусалим сделал на Россию? Ты как человек это чувствуешь? Если чувствуешь те санкции, которые Европа сделала на Русско? Ну, можно отвечать. Да, я чувствую это, но только в позитивном плане, потому что у нас появилось очень много своих предприятий, заводов. Мы стали производить свое. Но да. Нам жаль очень европейских людей о том, что они пострадали от своих, от своего руководства, от политиков, которые вводили эти санкции. Да, я переведу. Если я справедливо слышал о режиме, так она особенно те санкции почитывает, ale в том позитивном слова смыслу, потому что те санкции донутили русские подники více вырабили, а власти více собестатим, так что те санкции мои про подники, как у человека, позитивный допад. Но... Еще один вопрос. Еще один. Юлия, пожалуйста. Ľudia žijú tu dúče sejčas inú, kakda ani byli pod Ukrajinou. Pani Ala, je tu vopros? Niet. On skazal, što graždáncom sejčas u nich ľudče žitie, kak byl Krym ukrajinský. Sejčas ľudče na Krymu? Конечно. Однозначно, да. Однозначно, ано. Но, Джулия, спасибо тебе за ответы, за то, что ты нам позвонила, за трубку. А у вас уже о 2 часа больше, как у нас. У вас вечером, но спокойную ночь. А спасибо тебе. Да, до свидания. Спасибо. Спасибо вам. Надеемся, что мир торжествует, и наши народы снова станут дружными. Да, до свидания. Это ты хорошо сказала. Спасибо тебе, спокойную ночь. Так же, aby jsme byli stále naši národy přátelské. Ano, já jsem zapomněl přeložit. Ano. Takže děkujeme Julii za zavolání. A bylo to velice příjemné. Tady vidíme důkaz, že opravdu nás na Krymu poslouchá, i přesto, že vlastně u nás se říká, že tam nelze mít informace ze západu, tak tady jsme není právě viděli, že nejen, že nás může poslouchat, ale může nám i zavolat. A já navíc ještě dodám, že jsem viděl v létě
videa, která tam na internet posílali lidi žijící na Krymu, ano. Z těch pláží krymských a byly přeplněné. Ano. A na druhou stranu jsem viděl pláže v Oděse, a kde jsou ty miny, a tam byly prázdné, to bylo lidu prázdné, právě kvůli tomu, že bylo to Černé moře zaminované, aby se tam nemohly plavit ty lodě. Takže to jsme viděli i tady, takže ta komunikace tady funguje. Ano. Já jsem zastáncem, Milane, toho, že lidi by se měli spíš přátelit, než nenávidět. Sám bych to neřekl líp, ale to je úplně každý normální člověk řekne, že přátelství je nad nenávistí, že jo, to říkal i prezident Havel už a tak dále. Každý normální člověk chce samozřejmě přátelství. Nenávist a válka je až to úplně poslední řešení. To je to nejhorší, co může přijít. Že úplně všechno. A vlastně to ukazuje na neschopnost politiků. Přesně tak. Já teďka budu odcitovat písničku nebo slova písničky, staré písničky Jiřího Suchého. Ta písnička se jmenuje Tulipán. Já totiž tvrdím, že když kvůli pánu se lidi začnou mezi sebou prát, neprospívá to ale vůbec tulipánům. A nezlobte se, já mám lidi rád. Ano, a když se dva perou, tak třetí se směje, ne, že? Ne, přesně tak. Takže ještě jednou děkujeme Julii a zdravíme Krymu, na Krym. A zdravíme na Krym. Spasibo, Julia. A teďka se podíváme na další naše otázky. Zdravím, pánové, tak jak to tak poslouchám, tak jsme vlastně mírový štváči. Rozhovor či rozhovory s někým na druhé straně je výborný nápad. Děkuji a prima večer, píše Petr z Plzně. Ano, děkujeme za uznání, také si to myslíme. Tak tady už jsem to četl, jak psala, že nás neumlčí paní posluchačka Karla. Ano, ano. Tak já doufám, že neumlčí, protože když umlčí jednoho, tak se objeví druhý. Mm-hmm. Protože tak to vždycky v historii Mila nebylo a vždycky to tak bude, protože lidi chtějí slyšet pravdu. Ano, já myslím, že to je vlastně princip demokracie, která už u nás už začíná trošku pokulhávat, ale právě ta různorodost a rozdílnost názorů dělá tu demokracii a vzájemná tolerance a ochota jedněch slyšet ty druhý. Jdeme na další otázku. Pojďme. Dobrý večer. Mrkněte na YouTube kanál Patrick Lancaster. Ruští vojáci nechtějí bombardovat civilní cíle. Doporučí shlédnout, píše kamionák Václav Pícha z Anglie. Ano, tak tady k tomu jsem chtěl říct, obávám se, že mám co říct. Neobávám se. Řeknu to. Útoky ruské armády na civilní cíle. Ano, tady se nám snaží média, neustále se nás snaží přesvědčit o tom, že ruská armáda útočí speciálně a cíleně na civilní cíle, na civilní infrastrukturu. Já si myslím, že takhle útoky na krizovou infrastrukturu, to znamená elektrárny, teplárny a podobně, to se děje v každé válce, to dělá každá strana. A kdyby Ukrajina měla čím dostřelit až do Ruska, tak by dělala určitě to samé. A pokud si někdo myslí, že ukrajinská armáda nestřílí na kritickou infrastrukturu na straně ovládané separatisty nebo teď už vlastně Ruskem, tak to je velký omyl. Samozřejmě, že to dělá taky, protože vyřadit infrastrukturu je první cíl každé armády, každé válce. To, že se o tom u nás nemluví, že nám ukazují pouze rozbité domy na Ukrajině, tak to je otázka jenom propagandy. Ale já vás ujišťuji, že to dělají obě strany a je to v každé válce normální. Neříkám, že to je správné, že to je morální. Ale nicméně běžné. Je to běžné, ano. Je to normální, je to válka. Nejstrašnější, Milane, na tom je, a teďka použiju trošku statistiky, které je sehnání i tady u nás. Ano. Musí se člověk ale vědět, kam se má dívat, protože mainstream to neuvede. Od roku 2014, kdy začala v podstatě ty útoky Ukrajinců, ukrajinské armády, kyjevské armády na Doněck a Luhansk, ano. Tak tam zahynulo 16 000 lidí do minulého měsíce. Já jsem je úplně nepočítal, ale viděl jsem jich na vlastní oči opravdu hodně. Z toho jsem četl, že bylo jenom 2300 lidí v uniformě a protože byly útoky na civilní cíle, na školy, na obytné čtvrti, tak ten zbytek byli civilisté.
A to je ten rozdíl, protože jestliže byli mrtví i na té ukrajinské straně, kyjevské, tak to byli samí vojáci. Tam neútočili na civilisty. Ano. To je ten, Angličani říkají, it is a different. Já jsem právě v Doněcku a v okolí Doněcka natočil v roce 2016-17 s kolegou Carlosem Gonzálesem dokument, kde jsme natáčeli na obou stranách toho konfliktu. Napřed na ukrajinské straně, pak se nám podařilo na základě oficiálního povolení, které nám vydala ukrajinská strana, tedy konkrétně ukrajinské ministerstvo obrany, tak nám dali povolení, my jsme se dostali na druhou stranu, tedy na území ovládané separatisty a tam jsme měli možnost také natáčet, tedy jsme měli výbornou možnost srovnat. A já bych chtěl tady říct, že kdo chce vidět, co jsem tam natočil, tak je to veřejně dostupné na kanále YouTube. Pokud máte YouTube, stačí do vyhledávání napsat Cestoskop Ukrajina. Je tam první i druhý díl. První díl je z ukrajinské strany, druhý je z větší části z té strany Doněcka, tedy z území, které v té době ovládali separatisté. A potom je tam první i druhý díl dohromady. Takže kdo má zájem, kdo chce vidět, jak to tam tehdy vypadalo, velmi objektivně mohu říct, tak YouTube a Cestoskop Ukrajina. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano, takže jsme venku, on air. Ano, ano, jsme on air, přesně jak říkáte. Dobrý večer. Ano, dobrý večer vám oběma posluchačům. Michal, telefonu. Gratuluji vám k husarskému kousku, který vám režimní podržtaška a Vili Šprbel, pardon za ten výraz, ale to se nedá jinak, jistý pan Dorazin určitě nezapomene. Ano. Protože on si myslí, že jeho reportáže z hotelu o tomto, on si myslí z Ruska, že jsou ty správné. Ano. Zatímco vy jste tam byl. Ano, přesně tak. A měl bych jednu poznámku, no trošku forek, trošku ne. Ano, posloucháme. Nám se tady říká, že Rusko střílí do civilní infrastruktury Ukrajiny. Na nás nikdo nestřílí a naše infrastruktura bude s tímhle hospodařením do 2-3 měsíců v úplně stejném stavu. No nevím, jestli do 2-3 měsíců, ale rozhodně se nám naše vládní špičky snaží namluvit nebo přesvědčit a daří se jim to, že jsme Ukrajina, protože tady je víc ukrajinských vlajek než českých. Ale to by, což to by až tak nevadilo, ale mě osobně na tom vadí víc to, že my se přibližujeme Ukrajině také po té ekonomické stránce. A to je, to mě trošku znervozňuje. A jinak podle Eurostatu, podle Eurostatu je Ukrajina nejchudší stát Evropy. Nemluvím o Evropské unii, ale mluvím o Evropě jako kontinentu. Dokonce je na tom hůře než Moldavsko, které bylo do té doby poslední. A až se tady sejdeme za roh, tak tě poopravím a řeknu ano, ale hned po nás. No to je, ano, přesně tak, ano. Já jsem to na jazyku, že jsme zase jenom druzí, no. Ano. Tak přesně, jo, díky vám. Děkujeme za telefonát. Ten živý přenos, to je přesný nápad, jestli se ženete ještě sem tam někoho takového. Tohle dělejte, ano. Protože na tohle se nedám znamítat. To je dokonalé. Pokusíme se. Děkujeme moc. Výborný nápad, měl Milan Zadělák, ano. Děkuji. Mějte se krásně. Také se mějte krásně, dobrou noc. Naschle. Tak, zdravím, chtěl bych se pana Zaděláka zeptat, jestli neví, odkud bere Ukrajina ropu a plyn a čím to platí. A pane Kapale, Trump poslal rakety Tomahawk na Sýrii. Rusáci jich prý víc jak polovinu sestřelili. Marek od Pardubic. PS, ostatně si myslím, že s NATO a EU je potřeba co nejvíc vystoupit. Tak já vás jenom trochu opravím. Ty rakety Tomahawk, který tam poslal ten Trump na ty Syrii, na ten Idlib, tak to nesestřelovali Rusové, i když tam teda vojensky působili, sestřelovali to syrské jednotky, které měly starší protiraketové systémy S-300. Dneska už mají S-500 Rusové. Takže já jsem jednou byl upozorněn našimi posluchači, že nemám říkat slovo Rusáci, že jsou to Rusové, že oni nám taky neříkají Čehůni. Takže Rusové, ale byli to... Ale Ukrajincům taky neříkáme UKáčka, že? Ano. To je správně. Takže byli to syrští, syrská armáda, která tam
průměru z 15 raket 13 dokázala sestřelit těchto mávků. A navíc Donald Trump tehdy upozornil ruskou stranu, že to tam ten a ten den bude střílet, aby učinil žádosti kongresu za dost. Nenadělalo to žádné škody, protože to letiště bylo úplně vyprázdněné, takže tam stříleli jenom jako na prázdné budovy. Ano, já bych odpověděl v tuto chvíli na svoji část otázky. Posluchač se mě ptal, zda nevím, odkud Ukrajina tak bere plyn a čím ho platí. Vím, bere ho z Ruska a platí ho evropskými penězi. Přesně tak. Ale jestli to převádí na grivny, ruble, eura nebo dolary, to tedy úplně nevím, ale rozhodně to je z evropských prostředků ho platí. Milane, to je paradox. Oni tam podle našich mainstreamů dělají strašlivánskou válku, která je snad ještě horší, než byla druhá světová, ale dodávají jim stále plyn, ropu a taky elektřinu. Ano, to je právě to pokrytectví té politiky, protože my plyn a ropu z Ruska brát nesmíme, protože, nebo nechceme, protože je to vlastně, jsou to krvavé peníze, krvavá ropa, ale ta ropa, ten plyn musí přijít do Německa, tam projít určitou demokratizací a s navýšenou cenou potom může jít k nám, už je čistý, zdemokratizovaný a o něco dražší. Přesně tak, tady už to někdo říkal, že zatím, ty jsi to říkal, to bylo také, ale někdo říkal ještě jiný, teďka nevím kdo, nějaký z našich hostů, že si Američani nakoupí z Ruska plyn zkapalněný, ve Vladivostoku mají ty zkapalňovací přístroje nebo ty zařízení. Ano. Odvezou to přes moře zpátky do Evropy a už to prodává jako svůj plyn. Ano, jo? Tady se zahřeje, Jo? Takže my kupujeme ruský plyn i nadále. Který už ale není načichlý ruskou propagandu. Za prvé, ale kdybychom to nakupovali přímo, tak bychom to nakupovali za 5 korun, ale také to kupujeme za 50. Ano, protože z něčeho se ty zbraně na Ukrajinu zaplatit musí. A další se tě zeptám, Milane, jak se díváš na to, že zatímco naši nepřátelé, protože jsme ve válce podle pana premiéra Fialy ve válce s Ruskou federací, tak nám neustále nabízejí možnost jednání a odebírání plynu za 5 korunu, ale naši nejlepší přátelé nám ho prodávají za 35 korun. No, jak je to možné? Já už jsem na tu otázku v podstatě asi odpověděl. Ty zbraně se nějak zaplatit musí. Tak, jsme u toho. Platíme to my. Ano. A nejen, že to platíme, ale jsou i soukromé firmy, které sponzorují konkrétní tanky například. Ano, už se vybralo, tank Tomáš. Ano, tak já bych těmto lidem chtěl vzkázat, aby se tam do toho místa, kam ten tank nakonec dojel a vystřelil, aby se jeli podívat na místo toho dopadu munice z tohoto tanku, aby na vlastní oči viděli, co zaplatili, co podpořili a co způsobili. Já teda nevím, jestli to je propagand, protože já to viděl. Obě strany propagujou, ale já jsem se někde dočetl a dočetl tank ani nevystřelil, že ho se rozbili dřív, než stačili vystřelit. Ano, to se taky může stát. Já jsem viděl několik dopadů munice vystřelené z tanku. Dokonce, pokud, jak jsem říkal, se podíváte na YouTube Cestoskop Ukrajina, tak tam uvidíte přímo, my jsme se natáčeli s kolegou vzájemně, jak tam jdu a ukazuju na kameru nevybuchlou tankovou střelu, jak je veliká a jak to vypadá. Cestoskop Ukrajina. Ukrajina, přesně. Podíváme se. Jdeme na další otázku. Zdravím odvážné kluky, dotaz. Jak může mít u Ukrajinců Zelensky vážnost, když jsou dostupná videa, kde tančí v elastákách na jehlových podpacích s několika buzikama, nebo ze sebe dělá debila v různých scénkách před několika lety, píše Radek z Moravy. Tak mě se chce říct, že ze sebe nedělá debila v několika scénkách. Ty už se směš, ty víš, co chci říct. Ale já si uvědomuji, že jsme v rádiu, budu seriózní, budu taktní. A jak ho můžou Ukrajinci brát vážně? No tak Ukrajinci ho berou vážně, protože oni chtějí bojovat a od prezidenta Zelenského se jim dostává velké podpory. Ale já vím, jak ho berou lidé například na tom Krymu, tak tam ho všichni považují za komika. No tak ale on i byl. Ale on i se jako herec a jako komik občas chová. Oba. A ono,
ono lítá hodně videí, na kterých, na sociálních sítích a na internetu, kde není úplně poznat, jestli je v roli prezidenta jako skutečně, anebo jestli je v té seriálové roli, kde rovněž hrál prezidenta, tyto role se občas zaměňují, takže dost těžko soudit se reálně za prezidenta a co za herecké kariéry. Tady nám píše, zdravím vás i posluchače Svobodného rádia. Naprosto nesouhlasím s tím, že EU je reformovatelná, píše Václav. Já neříkám, že je reformovatelná. Já jsem řekl, že jako koncept to není špatné. Ale kdyby... Já si uvědomuji, že ta reforma je trošku utopie. Ale nicméně mělo by existovat asi něco, co by vytvořilo jakousi konkurenci Spojeným státům americkým, něco jako Spojené státy evropské, protože kdyby takovéto uskupení neexistovalo, tak bychom dopadli asi velmi rychle, velmi špatně. Čili já stále trvám na tom, že Unie nebo něco podobného dává smysl, jenom ne v té podobě, jak je, a bohužel ani ta reforma mi úplně nepřipadá reálná, v tom se shodujeme. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele. Tady je vás z Moravy. Já vás zdravím, vás a i vašeho hosta. Děkujeme. A i paní Juli, když nás poslouchá. Děkujeme. A mám jeden dotaz na vašeho pana hosta, ale můžu se zeptat. Já vím, že to asi děláte nerad tady to, ale jak jste se bavili o Shakespeareovi, já mám ukázku nádhernou, která popisuje dnešní dobu z Shakespeareova sonetu. Ano. Když by vám to nevadilo, když bych to mohla přečíst, je to asi pár sekund, to bude teda 10-20 sekund. Mě to nevadí. Tak se zeptám pana Kapala, jestli to nebude mu vadit. Nebude. Takže můžu, jo? Ano, můžete. Takže ukázka z Shakespeareu ze sonetu, jo? Znaven tím vším, já chci jen smrt a klid. Jen nevidět, jak žebrá poctivec, jak píchou dme se pouhý parazit, jak pokřiví se každá čistá věc, jak trapně září pozlátko všech poct, jak dívčí cudnost brutálně rve chtíč, jak zprostota se sápe na slušnost, jak blbost na schopné si bere bič, jak umění je pořád služkou mocných, jak hloupost skupně chytrým poroučí, jak prostá pravda je všem prostě pro smích, jak zlo se dobru chechtá do očí. Znavím tím vším, já umřel bych tak rád, jen nemuset tu tebe zanechat. Tak to je jenom taková ukázka z Shakespeareovy tvorby, myslím, že to přesně sedí na dnešní dobu a na covid a na to, co se děje dnes. Já vám řeknu, je velká škoda, že jste neviděla Vladimíra Kapala, jak se zatvářil, když se začala číst tyto verše. Jak pookřál, jak se začal usmívat, jak chtěl svým pohledem naznačit, Ježíš, přesně tohle chápu, přesně tohle jsem chtěl, že Vladimír... Nejenom to, já mám všechny Shakespeareovy sonety, já tenhle ten sonet znám taky. Bylo to vidět. Je velmi, velmi, velmi pěkný a vůbec, ať už byl Shakespeare Shakespearem, anebo jestli to psal ten Lord nějaký, nebo skupina, to je úplně jedno, ale byli to lidé, kteří byli vizionáři, nebo byl to člověk, řekneme, William Shakespeare, ano. Vizionář, jehož pravdy přetrvávají staletí. Děkuju moc, moc se mi to líbilo. A tu knížku Shakespeareovy sonety mám v knihovně. No já taky. A jestli jsem teda můžu rychle jeden dotaz ano. na vašeho pana hosta. Celkem mě vyrazilo, dekte já sledu všechny ty demonstrace, jak ty, co dělali jako vlastenci 28.10., tak i ty, co dělali milion chvílek 30.10., ano. A celkem mě vyrazilo dech, když na té demonstraci milionu chvílek vystoupila žena Ukrajinka z Doněcké republiky a začala tím teda, že pro ní válka nezačala nyní, tom únoru, ale už v roce 2014 a já jsem si říkala, je, tak řekne konečně někdo pravdu, ano. Ale ona řekla, pokračovala, protože už v roce 2014 se musela z Doněcka utéct, protože přijeli ruské tanky. A takže teda musela utéct do Kyjeva, no a potom po tom únoru teda, že utekla k nám do České republiky. No a já jsem teda, úplně mě spadla brada a já jsem teďka říkala, jako opravdu přijeli teda ruské tanky v roce 2014, jestli tam a jeli na ten Krym, nebo jako chtěla bych toto objasnit, jestli to byla úplná lež, nebo něco takhle, jako na tom bylo pravdy. Já jsem tam v roce 2014 ještě nebyl, a tam byl v roce 2015, 16, 17 a pokud já vím, tak byly tam tanky ruské výroby, ale bojovaly pod vlajkou Novorossie, tedy pod vlajkou separatistů Doněck DNR. A LNR. A LNR Luhanské, ano, přesně tak. Čili ty tanky tam vidět mohla,
ale byly to tanky, pokud jde o to, jestli byly ruské, tak ruské výroby ano, ale nebojovali za Rusko, protože na Ukrajině taky byly v té době ruské tanky a ruské tanky jezdí v mnoha zemích světa, ještě co si budeme povídat. Takže ona to, já se omlouvám, že skáču do řeči, ona to totiž podala tak, že vlastně musela utéct před Rusy, kteří tam už v roce 2014 přijeli s tanky a že jako asi zabili civilisty, to ta neřekla, řekla, že musela utéct do Kyjeva. Takže jako jsem si říkala, tak jestli vystoupila na demonstraci a všem hala. Buď si paní trošku polhala, ale minimálně si to trošičku přibarvila, to určitě. A ještě bych se jí zeptal, kdybych tam byl a měl tu možnost, zdali zpochybňuje oficiální záznamy OBSE, která tam od roku 2015 a na přelomu 14 a 15 byla opakovaně v různých složeních a tato komise OBSE Evropské unie opakovaně podávala zprávy o tom, že na Doněcku a Luhansku oficiální ruská armáda není. To je pravda, oficiálně tam ruská armáda nebyla, nicméně, tady musím ale v tuhle chvíli v rámci objektivity říct, že i když tam oficiálně ruská armáda nebyla, tak my jsme se tam povídali s obránci Doněckého letiště, které byly v uniformách separatistů, a ten jeden voják nám najednou říká, kluci, super, až někdy přijdete do Ruska, do Moskvy, tak se u mě stavte, vypijeme stakem vodky, což se dokazuje přítomnost. Dobrovolníci. Dobrovolníci, ano. Dobrovolníci. Nebylo to oficiální. Ano. A ještě jsem chtěl dodat, že opravdu paní mohla utéct před válkou až do Kyjeva, protože nebylo potřeba utíkat až do Kyjeva, byly tábory 20-30 kilometrů od hranic, ty jsme navštívili. Ale lidé, kteří měli příbuzní třeba v Kyjevě nebo v Lvově, tak utíkali do těchto měst. Ano, to mohu potvrdit. Ale oni, ty lidé, opravdu utíkali jenom protože se báli. Jo, někdo utíkal na ukrajinskou stranu, někdo zase směrem k Rusku. Spousta lidí tam i zůstávalo, vytvořili jakousi domobranu a bojovali, tam byla v té době taková jakoby armáda složená z civilistů, takové polovojenské jednotky, které se za podpory, ekonomické podpory a vojenské podpory Ruska postupně profesionalizovaly a dokázali klást těm Ukrajincům čím dál větší odpor. A ještě poslední informace, jestli pak víte, do které země uteklo před tou válkou nejvíce Ukrajinců? No vím, já jsem si to zjišťovala, pane Kapale, do Ruska. 3,5 milionu. Do Ruska, no. Ano, já mám stejnou informaci, no. Ano. Dokonce i před chvílí jsme mohli slyšet paní Julii, která nám volala, ta osobně pomáhá uprchlíkům utíkat a pomáhá jim na jejich cestě. A neříkala nic o tom, že by ti lidé byli násilně deportováni. Já když jsem byl nedávno v Krymu v letošním roce, nebo v Krymu, na Krymu, tak jsem měl možnost... V Krymu ještě ne. Ne, možná budu pod dnešku. Ale měl jsem možnost hovořit přímo s uprchlíky z Doněcka na území Ruské federace, někde v okolí Krasnodaru, to ještě nebylo úplně na Krymu. A ptal jsem se těch lidí, konkrétně dvou žen, jestli je pravda, že museli utíkat do Ruska, že byli násilně deportováni, a jestli je pravda, že ruská armáda, nebo konkrétně ruští vojáci, že je znásilní, potupují, že tam loupí a tak dále. Tak se ty ženy začaly smát a říká, kde jste přišel na takový blbosti. Měl jsem z toho chutí říct v České televizi. Tak já vám děkuji za to volání. Tak jo, tak já taky děkuju moc, no nechci zdržovat, tak děkuju moc za pořád, přeju pěkný večer a naschledanou. Vám taky krásný večer a naslyšenou. Tak my jdeme tedy dál. Dobrý večer, pane Vladimíre, chtěl bych pozdravit vás i vašeho dnesního hosta. Chtěl bych trošku odlehčit situaci a zeptat se vás. Asi za měsíc a půl tady máme Vánoce. Chtěl bych se zeptat, co pro vás Vánoce znamenají. Váš věrný posluchač Tomáš Štefel Jindřichova z Jindřichova Hradce. Tak pro mě Vánoce vždycky znamenaly svátky pohody, klidu a pozor míru. Což teda nevím, jestli Vánoce budou ještě ve znamení míru. Takže Vánoce mohou klidně znamenat pro nás svátky pohody, klidu a války. A zase mírný sarkazmus pro odlehčení situace. Já pana Tomáše Štefla trochu zklamu. Já jsem měl rád Vánoce, dokud jsem měl malé děti. Pak
to moje radost z nich opadla, když ty děti vyrostly, tedy dcery. Ano. Pak se mi to vrátilo, když jsem měl 4 vnoučata, takže ty rozzářené vnoučecí děti, tedy oči vnoučat, to bylo něco krásného. Teď jsou to jenom svátky obžerství, že? A teďko to jsou pro mě, protože zase mám 2 pravnoučata, tak u těch pravnoučat je to příjemné, ale ty tady nejsou. Takže pro mne jsou svátky vánoční, svátky nervozity, práce a nemám je rád zkrátka. A já zase mám radnoce rád, protože vidím úplně toho taťku od té rodiny, jak sedí na tom gauči v těch trenkách, vyvalený pupík předspaný, že nemůže ani dejchat a prosí ženu, aby mu podala ten ovladač, na který nedošáhne od televize, protože se nemůže ohnout, kde se to přeplněný břicho. A to je další věc, člověk je tak potom přežraný, že mu je blbě. Přesně tak. Co tam máš dál, Vladimíre? Hned se na to podívám. Dobrý večer, slyšela jsem, že zákaz nočního vycházení za covidu byl proto, aby jsme neviděli vlaky naložené zbraněmi mířící na Ukrajinu. Je to tak? Mně to smysl dává. Děkuji a zdravím, Blanka, to je z Brna. Tak to úplně nemohu tuhle informaci potvrdit, já ji slyším poprvé. Takhle úplně si to nemyslím. Nemůžu to vyložit, ale úplně si to nemyslím. Ale i když zákaz nočního vycházení nedává úplně za covidu tam smysl. Tam nebyl žádný smysl, to bylo jenom buzerace lidí. Tak ono tam bylo víc věcí, které nedávaly smysl. Že to kompletně všechno. Ale nemyslím si úplně, že by to bylo kvůli tomu, abychom neviděli vlaky mířící na Ukrajinu. Protože to, že dodáváme zbraně a vlaky míří na Ukrajinu, to se vědělo ví a vědět, co to bude. Není to žádné tajemství, že dodáváme zbraně na Ukrajinu. A bylo to vidět přes den a bylo spousta videí. Ukazovali to snad i v televizi, ano. A dokonce i v televizi, ano. Ale tady ten zákaz, to bylo jenom, aby ukázali, že mají tu moc držet lidi doma. Možno, nevím. Moc. Oni se opájeli mocí. Spíš bez mocí. Večer. Dnes jsem viděl vyjádření nadporučíka magistra Mlínkové, tiskové a informační důstojnice vojenské policie na stížnost občana ČR ohledně propagace nacismu v podobě vyvěšení ukrajinské vlajky s obrovským znakem Azov, tedy černé slunce a modifikovaná svastika ze znaku SS, divize Das Reich. Ukrajinci v České republice, kde tato důstojnice konstatuje, že žádné nacistické znaky tam nejsou. Je to neuvěřitelné, šílené, píše Jirka z Pardubic. Tak já musím přiznat, že tato informace mi unikla, to jsem úplně nevěděl. Já jsem nevěděl. To taky nevěděl. Nicméně, pokud jde o nacismus na Ukrajině, nemyslím si osobně, že by celá Ukrajina byla nacistická, ale zase objektivně a v rámci objektivity musím uznat, že jsem tam projevy nacismu viděl a to poměrně v míře, která mě samotného překvapila. Protože když jdete po Praze, po ulici, po noci vidíte nějaký fotbalový fanoušky, který hajlujou prostě jen tak z hecu z principu. Ano, nesmí se to, ale děje se to. Ale to ještě není až tak společensky nebezpečné. To je taková recese, je tady pár fanoušků historie, vojenské historie, který sbírají nacistické vlajky a tak dále. Chodí v kraťasech doma, hajlujou si tam před zrcadlem. To se děje. Ale to, co bylo na té Ukrajině, to už mi připadlo, že to začíná být společensky nebezpečné, protože tam lidi, a několikrát jsem to viděl i v kyjevském metru, tam výrobci prostě chodili, hajlovali, dokonce tam byli nějakýho mladšího kluka a to jsem osobně viděl a slyšel. Říkali mi, že my jsme na cestě a podobně. Fotí se tam u nacistických symbolů taky. Nemyslím si, že to byla úplně recese. Spíš mě překvapilo, že tehdejší režim politický tohle umožňoval a netrestal to. A to si myslím, že využila ruská strana a prohlásila, že ta operace je denacifikace Ukrajiny. Ano. Ano, neříkám, že celá Ukrajina je nacistická, to určitě ne, ale ty projevy tam byly, bez zesporu. Další dotaz. Hezký večer vám a vašemu hostu. Zajímalo by mě, co dobrého pro nás EU udělala. Já EU vidím jako výrobník milionářů. Miroslav Zajíček z Mochova. Já bych strašně rád odpověděl, ale já neznám odpověď a nevím, co pro nás EU udělala dobrého. Tak já jsem zásadní odpůrce Evropské unie už předtím, než jsme tam vstoupili. Dokonce jsem dělal s Karlem Jankem přednášky, co nám Evropská unie přinese, co nám veme. A už tehdy, a to jsme nevěděli zdaleka nic, tak jsme, těch minusů tam bylo mnohem víc. Souhlasím, minusy převažují, ano, to i já musím říct. Takže
Pro mě je Evropská unie v podstatě žalář národu. Jako bylo Rakousko-Uhersko, tak teď je to Evropská unie. Mm-hmm. Dobrý večer, za mě. A telefon vemu nejdřív, takže dobrý večer. Dobrý večer, pane kapele, Tomáš Wolf, Karlovy Vary, zdravím vás, zdravím vašeho hosta. Dobrý večer, děkujeme. Já bych se, pořád se díváme na, směrem na východ, ale podíval bych se od vás směrem i na západ, co se týká poblíž hranic s Německem a momentálně tady ten Karlovarský region. Tady už začínají pomaličku konflikty s ubytovanými Ukrajinci. Nejen jelikož, tam, ano. Nejenom tam, jo, viděl jsem i liberecký záběr. Ano, ano. Tak tady je možná čas, abychom si otočili role a zeptali se my vás, co tam vidíte. Takže já tady vidím přímo a dokonce už začínám mít konflikty třeba s vlastním synem, který přijde, že už ty děti, 15-14 letý, už na ně začínají s proměnutím v uvozovkách vyskakovat na dětském hřišti, zabírají tyhle ty věci. Myslíte děti už, Ukrajinců, ukrajinské děti máte na mysli? Ano. samozřejmě. Už i ty jejich rodiče prostě začínají se chovat takovým tím opovrhujícím způsobem. Povýšeně, ale ano. Nemli povýšeně, tak správně. A to jsou lidi, kteří tady mají před barákem, před činžovním domem zaparkovaný, to je nejnovější bavorák s rakouskýma značkama, samý, přesně jak pan Kapal taky vídá, tak to samý je tady u nás. Mm-hmm. A nejenom tyhle ty, ale druhý, co už mám zkušenost s lidmi, kterým opravdu ze západu Ukrajiny, teda z východu Ukrajiny, kterým zničili dům, tak jsou tady ty lidi taky, ale s nima už začínají zametat docela mafiánský skupiny ukrajinský. A už vím přesně, kam míříte, ano, už jsem pochopil. No dobře, ale to slyší ty lidi, oni, já nevím, se někde zaměstnají, mají, dejme tomu, tu nejnižší možnost, nejnižší plat, nějakých 16 tisíc a automaticky odevzdají, nechají jim 12 tisíc jako agentura a zbytek, ať byste si viděl 20, 25, tak prostě vám nechají 12 tisíc a s tím žijte, ostatní jim zabavujou, jakoby výpalné. Mm-hmm. A předtím jsem varoval v minulém pořadu, jestli si vzpomínáš, tak jsem předtím varoval, že někteří Ukrajinci, ti bohači, kteří nemusí utíkat před válkou, tak tady začnou opět zakládat ty gengy a mafie. My už jsme se jako státy docela v jednu chvíli zbavili, ale pamatujeme si, že to tady bylo. A tím, že jsme jim otevřeli hranice, tak tím jsme vlastně umožnili opět vznik tady těch mafií, kteří a ty mafiáni si budou kasírovat ty svoje lidi. A na to jsme to upozorňoval už předtím a teď mi potvrzujete, že přesně to se děje. A já bych ještě dodal jednu věc. Psychologové tvrdí, že každá velká euforie pro uprchlíky se během maximálně 2 měsíců změní na antipatii a pokud ti uprchlíci, a je zcela lhostejné, odkud přišli, jestli z Arábie, z Afriky nebo z Ukrajiny, se začnou chovat agresivně, tak se antipatie za další měsíc změní v nenávist. My jsme se dostali do té třetí fáze. Tady už se začínají lidi, Ukrajinci, uprchlíci a Češi nenávidět. A může to vyústit v něco velmi, ale velmi ošklivého, když si uvědomíme, že vždycky bude státní establishment navdržovat a bránit ty Ukrajince proti českým domácím lidem. Tady to ještě takhle není, ale bojím se, že to, co říkáš, tady bude velmi bude brzy. Tady, ano, bude tady. No. Jestli ještě něco můžu, teda, je to tak určitě, mám tady vedle přímo souseda ze Lvova, který je už tady roky, ano. Dělá tady zedničinu, s těma to bylo v pohodě, ale dneska už díky těch ostatním už jim začínám nepřicházet na jméno a dokonce když jdou někam na pivo, tak oni se zastávají těch svých.
Ukrajinců. Narůstají v řebínek. Ano, cítí se silně v kramplecích, cítí tu podporu ze státu, takže začínají trošku vyskakovat. Přesně, přesně tak. A za druhý, tady lidi nemají s proměnutím co do úst. Mm-hmm. A druhá věc je to, že doteď vlastně i těm, kterým byly zničený domy, všechno, tak i těch 12 tisíc, kterým teda agentury nechají, ukrajinský agentury nechají, tak v podstatě je to kapesní. Když vezmeme to, že jim dotujeme, ne dotujeme, my jim platíme komplet energie, komplet teplo, oni jsou vysmátí. Tady si lidi začínají brát druhou práci, třetí práci, aby teda splnili nějaký nějakou možnost, aby vůbec nasytili svoji rodinu. A teď mi řekněte, já vás na chviličku předuším a řekněte mi, právě už jenom chviličku času v rychlosti, jak se vy osobně cítíte, když se díváte například na zprávy, kde je titulek na Primě drahota v Česku, teď 10 minut posloucháte to, co všechno bude dražší a okolik, a v další zprávě se dozvíte, kolik peněz posíláme na Ukrajinu a jaké si bereme půjčky. Jak se cítíte v tu chvíli? V tu chvíli akorát jenom to, co jste mi teď řekl, protože televizi jsem zahodil už. A jak jste ne, se cítili, jsem vám to řekl? Takhle to je totiž. Já se na ně občas dívám, protože musím, a takhle to opravdu je v té televizi. Poslouchám, co všechno se zdraží, a potom si poslechnu v další zprávě, kolik peněz posíláme na Ukrajinu. Já mám veškeré informace i z Ukrajiny, jo, od těch lidí, na různých sociálních médiích, určitě ne Facebook a podobně, ano. Jo, přes Telegram, a přímo mám kontakty na určitý lidi, kteří ty zaručené informace mají. Takže já už poslední 4 roky jsem přestal používat hlavu taky a začal jsem používat srdce, vnímat, jak to cítím. Ano, a já cítím, že máme zhruba 3 minutky po 21. hodině a to je čas se rozloučit. Takže já vám tímto děkuju za telefon a za váš názor a hlavně za vaše poznatky a zkušenosti. Děkuji moc, mějte se krásně a já dobrou vám noc. Taky a vy taky nashledanou, dobrou noc. Nashledanou. Tak vážení přátelé, Milan Zadělák to řekl za mě v podstatě. Promiň, jsem tě trošku přišel do řemesla. Je to pořádku. Musíme končit, protože už opravdu přetahujeme a čeká tam další studio s dalšími pořady. Takže Milane, díky, že jsi tady zase, jsme si příjemně popovídali. Já děkuji za pozvání. Ano. Děkuji těm posluchačům za otázky. Nestačili jsme odpovědět všechny, protože jich bylo hodně. No a já ještě přijdu. Zase za nějaký čas se tady Milan zase určitě objeví. Dobrý, že jo. Tak já se rozloučím s posluchači velmi v rychlosti, přeji vám všem krásný večer a nějakou tu naději, nějaké to světlo na konci tunelu. Mějte se krásně a dobrou noc. Já vám přeji taky dobrou noc a zítra, vážení posluchači, od 19 hodin tady budu mít na po Skypeu tentokrát jediného vlasteneckého kandidáta na prezidenta, který tady zbyl, a to je Jaroslav Bašta. A já věřím, že si ho poslechnete rádi, protože se mu budu ptát na to, jak by se eventuálně jako prezident na v různých situacích choval. Takže to bude zítra od 19 hodin. Ode mne je to taky všechno a přeji vám dobrou noc. Dobrou noc. Plivání na pomníky stává se normou všedních dnů. Stěn už zpívají otazníky, určené osnovy a doktríny a spousta lží, co šíří kmeti, uměním nazývat i latríny a přetvářet i své. Našich dětí